Nemovitosti v Praze v roce 2022, to je jedna velká jízda na horské dráze, která se ještě víc rozjela díky válce na Ukrajině. Zdravím, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o životě v Praze a jak si ho co nejvíce užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! Tématem dnešního videa jsou dopady války na Ukrajině na bydlení v Praze. Ty jsou totiž pro nás zásadní. Ať už nemovitost prodáváte, pronajímáte nebo naopak hledáte, současná situace se vás bezesporu dotkne. Tak pojďme na to. Nejdříve se budeme věnovat nájemnímu bydlení. Byty k nájmu mizí poslední dobou neuvěřitelnou rychlostí. Část pronajímatelů se totiž velkoryse rozhodlo byty poskytnout Ukrajincům a ty teď samozřejmě v běžné nabídce chybí. K tomu připočtěme část Ukrajinců, která si byty standardně pronajímá a je schopna platit tržní nájemné. Pro zajímavost se s vámi podělím o některé informace z naší realitní kanceláře. Nyní nám volá na některé byty až 10 zájemců denně. Před válkou na Ukrajině to bylo maximálně 5 zájemců týdně. Výsledkem je, že dnes je na portálu S-Reality již pouhých 2900 nabídek nájmu v Praze, zatímco ještě před pár měsíci to bylo 4500. To je dramatický propad a předpoklad je, že se množství volných bytů bude ještě více snižovat. To sebou nevyhnutelně přinese růst cen nájmů v průměru o několik tisíc. Současná situace tak přeje pronajímatelům. Naopak zájemci o bydlení si musí připravit více peněz a pevné nervy na hledání. A jak to vypadá s prodejem bytů? Někde se prodává ještě za víc a rychleji než dříve, někde jinde se to naopak začíná zadrávat. Momentálně asi nejvíce záleží na tom, zda jsou nemovitosti lákavé pro kupující, kteří mají hotovost, nebo jestli se jedná o nemovitosti, které kupovali lidé typicky na hypotéku. Malé byty kdekoliv po Praze nyní skupují lidé s hotovostí. Bojí se totiž ještě více znehodnocení svých peněz, než to bylo v dobách pandemie. Ke strachu o peníze přispěl i rychlý krach Sberbank. Majetní lidé si totiž uvědomili, že mít peníze v bance není tak úplně bezpečné. Kombinace těchto faktorů vede k tomu, že jakékoliv byty do 50 m2 za alespoň trošku rozumnou cenu se na trhu dlouho neohřejou. Jejich cena letos ještě trošku povyrostla. Lidé s hotovostí skupují i větší byty. V tom případě se ale musí jednat o skvělý byt a ve skvělé lokalitě. Tito zájemci totiž většinou na takový byt čekali dlouho, než se na trhu objeví. A i když je jeho cena často i vyšší než 15 milionů korun, nenechají si takovou příležitost ujít. Pro koupi se rozhodnou okamžitě a zaplatí i jeho vysokou cenu. V úplně jiné situaci jsou panelové 3+1 na sídlištích. Většina rodin, které tyto byty kupovala, se spoléhaly na hypotéku a to je v dnešní době problém. Jednak vzít si hypotéku je závazek na desítky let a zároveň současná situace s válkou na Ukrajině je nepředvídatelná, jak z hlediska bezpečnosti, tak i z hlediska jistoty příjmů pro velkou část nás. Dále jsou tu dvě důležité věci, které lidi od hypoték odrazují. Prvním z nich jsou zásadní změny v podmínkách poskytování hypoték. Tyto změny jsme podrobně probírali ve videu o tom, kdo si bude moct dovolit koupit nemovitost v roce 2022. Odkaz na něj najdete dole v popisku pod videem. A pokud zvažujete letos cokoliv kupovat, neměli byste si ho nechat ujít. Pak tu máme velmi silnou inflaci, která se kvůli válce na Ukrajině ještě zvýší. A kromě toho mzdy letos porostou pomaleji a zvýšené náklady zdaleka nepokryjou. Lidé s běžnými příjmy, kteří si kupovali právě zmiňované panelové 3+1, letos vyjdou jen tak a na nákupy bydlení tak nemají myšlenky. Zde proto očekáváme, že prodej těchto bytů půjde o něco obtížněji než v minulosti. A jak vnímáte dopady války na Ukrajině na bydlení v Praze vy? Myslíte si, že ceny bytů se ve finále sníží, nebo se stane pravý opak a bydlení v Praze se stane ještě méně dostupné? Napište mi to do komentářů. Já osobně napjatě pozoruji, co se bude dít. To, co nás nedávné události naučily, je, že na život v krásném dlouhém období stability musíme na chvíli zapomenout
a moc plánovat do budoucna teď nemůžeme. Já ale doufám, že pro nás všechny bude toto období co nejkratší. O to více si můžeme vážit toho, co je kolem nás nádherné a plnými doušky si vychutnávat nejkrásnější město na celém světě. A pokud se vám líbilo toto video, můžete se podívat na některé další. Například, kde je v Praze ten nejlepší kebab. Mrkněte se, odkaz na něj najdete v popisku dole. Každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíce užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme a těšíme se příště na viděnou.